Dobrý den, nacházíme se před fakultou sociálních studií Masarykovy univerzitě, jsme na Joštově 10 a jsme tady v rámci festivalu Open House Brno. No a dneska jsme tady hlavně proto, protože v pátém patře této fakulty se nachází Radio R. A moje jméno je Tomáš Spáčil a jsem programový dramaturg Radio R. Kolem nás se nachází spoustu zajímavých historických budov, přede mnou je Filozofická fakulta, která dříve sloužila jako Lékařská fakulta. Nalevo ode mě pak můžeme vidět Jamu, Janáčkovou akademii muzických umění. No a nedaleko nás je taky kostel Jana Amose Komenského, Ústavní soud, no a rektorát Masarykovy univerzity. Fakulta sociálních studií vznikla v roce 1998, ale ta budova, co je za mnou, vznikla již podstatně dřív. V roce 1910 se dostavila a sloužila jako sídlo brněnské techniky, eh, respektive německé techniky, od 20. let eh, 20. století po vzniku Masarykovy univerzity, potom jako lékařská fakulta. No a eh, od nového milénia eh, již tato budova slouží právě účelům fakultě sociálních studií, která má dneska sedm kateder. No a my se už půjdeme podívat do pátého potra, kde sídlí Radio R. A my vás vítáme z vysílání Rádia R, dneska speciální vysílání, natáčíme tady prohlídku pro brněnský festival Open House, nebo lépe řečeno Open House Brno a já tady se mnou ve studiu vítám Terezu, eh, produkční Open House, ahoj. Ahoj, jak dlouho funguje radio R? Rádio R, eh, letos je tomu vlastně 13 let, co vzniklo. Bylo založeno tady na Fakultě sociálních studií v roce 2008 a v zásadě od roku 2008 opravdu jako nepřetržitě vysílá. A co je k tomu vlastně vedlo k založení Rádia R? Byly to v zásadě takové dvě věci. Tak to první, že prostě logicky absolventi katedry žurnalistiky se uchycují v médiích a samozřejmě i v rádiu. Takže vlastně postavit cvičné médium Cvičné rádio přímo na škole, což je opravdu vlastně na středoevropské poměry poměrně, pořád poměrně vzácné, byť už se to jako v posledních letech staví i v jiných státech, ale, ale myslím si, že jsme byli vlastně jedním z těch jako průkopníků té opravdu jako reálné výuky tady a teď, kdy si to můžete vyzkoušet. No a potom samozřejmě. Jako mít rádio, mít studentské rádio, kde se může potkávat ta komunita, tak je taky příjemné. Takže si myslím, že to vlastně. Já jsem teda u toho vzniku nebyl, protože, jak říkám, je to 13 let, ale co vím, tak jednak z důvodu opravdu toho, dejme toho, tomu, jako toho didaktického, toho pragmatického, že teda ty studenty tady to přímo naučíme, aby pak v tom rádiu nebyli úplní nováčci, aby měli tu výhodu. No a potom mít vlastně jako studentské rádio, co je, řekněme, jako kůlno. Cool, Mohla bys mi říct, jaká, kolik lidí rádio vlastně poslouchá? Jestli víte počty třeba na měsíčně, ročně? Ano, tak my jsme vlastně čistě internetové rádio, tam si nás můžete poslechnout. Máme tam nově i livestream. stream, myslím tím jako video-live stream, takže si nás můžete i se na nás i podívat tady ve studiu na dvou kamerách. No a Máme vlastně statistiky, které jsou asi rok staré a tam před tím rokem, ale ono se to jako, samozřejmě to kolísá to číslo, ale většinou se to drží kolem té podobné hladiny a to je zhruba 17 až 19 tisíc vlastně kliknutí z unikátních IP adres, takže, takže opravdu jako 17-19 tisíc posluchačů měsíčně těch jako, dejme tomu, unikátních, no a potom 40 tisíc kliknutí jako takových, takže Někdo přijde znovu, někdo si posluchá prostě více pravidelně to rádio, ale, ale pohybuje se to kolem těch 20 tisíc měsíčů. Jaký je vlastně profil toho ideálního posluchače rádia R? Tak na to ti odpovím tak, že vlastně my nemáme ideální profil. My jsme hm. opravdu, nebo profilujeme se jako alternativní rádio a jednak alternativní, a jinak teda komunitní rádio, které má opravdu pořady, řeknu opravdu ovšem. Jo, za těch 13 let tady prošlo Tolik lidí, co mělo tolik pořadů, a i dnes v těch našich šesti redakcích. No a ti posluchači e, si nás většinou prostě najdou, pokud je ten pořad baví. Takže samozřejmě logick, logicky jsou to příznivci těch pořadů, příznivci těch lidí, kteří, kteří tady prostě vysílají. A nebo prostě opravdu fanoušci jako takový rádia, a nebo prostě lidi, kteří jenom je zajímá třeba to téma, viděli ho někde na webových stránkách nebo na Facebooku, nebo si chcou poslechnout ten rozhovor s nějakým zajímavým hostem. Mm -hmm. Takže to je náš ideální posluchač, abych teda opravdu vás aspoň trochu odpověděl. Tak je někdo, koho, koho zajímá ať už ten obsah, a nebo si chce prostě poslechnout trošku z alternativního komunitního rádia R. Jak probíhá vlastně proces, kdybych si já rozhodla vlastně stát se součástí rádia, respektive jako mít tady svůj vlastní pořad. Co pro to všechno musím udělat? Tak za prvé řeknu, že určitě můžeš kdokoliv vlastně může tady mít svůj svůj pořad, pokud splní nějakých pár základních podmínek? To znamená, že to nemusí být ani student. A nemusí to být ani student. Ně? Máme v redakcích i, i několik členů, kteří prostě už studenti nejsou, kteří pracují. Eh, někteří se už prostě třeba i blíží důchodovému věku eh, a máme tady opravdu širokou jako škálu lidí. No a co pro to musíš udělat? Tak vždycky, eh, protože jsme pořád jako slíme na univerzitě a jsme spojeni jako s tím univerzitním životem, tak vždycky na začátku semestru, takže na jaře, typicky zhruba v březnu a na podzim, typicky na začátku října, máme vlastně konkurzy. Ty napíšeš e-mail, kde pošleš něco o sobě, a něco o tom, o čem bys chtěla vysílat. No a my tě pak pozveme na konkurs a zeptáme se tě na pár otázek a pokud to nebude pořad, který už třeba máme, nebo který se každý rok opakuje, tak tě určitě rádi přivítáme do našich rad. No a jenom ještě doplním, že Radio Air už vlastně dlouho není jenom o těch lidech, kteří vysílají, kteří jsou tady v tom studiu, ale je to i o velkém týmu, takzvaném off-air týmu, který zajišťuje produkci, který zajišťuje sociální sítě. Máme Instagram, Facebook, který zajišťuje obecně jako marketing, když máme nějaké akce, které teď bohužel v této situaci prostě nejsou, ale když je máme, tak zajišťuje fotografie, video. A je to opravdu velký tým lidí, kteří, který, který je součástí toho rádia stejně tak, jako ti lidi, co vysílají. Takže máme vlastně dvě sekce on-air, jdeme vysílat, jsme u mikrofonu, a off-air, kdy děláme vlastně spoustu, spoustu dalších věcí, který se týkají toho chodu, toho rádia, dělání prostě těch festivalů, akcí, koncertů a tak dále. Takže i pokud vás zajímá třeba jako rádio, chcete ho poznat zevnitř a fotíte, klidně můžete. Nemusíte prostě jenom sedět za mikrofonem a vysílat. Kolegové začínají s tím, že vysílali vlastně úplně na malý analog, na malý mix. A postupně, postupně se to začalo vlastně jako zlepšovat, modernizovat, univerzita samozřejmě začala do toho investovat. Takže teď sedíme v studiu, které je v zásadě rok a půl nové. Já říkám, že je pořád z brusu nové, protože tím, jak byla korona a to studio bylo nějakou dobu zavřené, tak prostě jsme tady logicky úplně vysílat nemohli. Ale takže já ho pořád beru jako nové a vidíš tady, že před je prostě krásný opravdu jako digitální mix. Máme tady pět senzačních mikrofonů, takže takže ten vývoj tady byl poměrně jako značný. No samozřejmě jako to studio je oblepeno nějakými jako audiopinami a, a tak, aby, aby ten zvuk který opravdu byl, byl jako obstojný. No a to si to si myslím, toho jsme vlastně dosáhli a že ten zvuk je tady opravdu dobrý. Uh, dokázal bys uh, srovnat uh, právě tu, tu úroveň uh, techniky, protože teda te technologie, kterou máte tady uh, s nějakým jakoby profesionálním uh, velikánským rádiem po té rekonstrukci, co proběhla teď asi roka půl zpátky po tom novým vybavení, si myslím, že jsme se vlastně jako hodně, hodně přiblížili opravdu jako profesionálním rádiům. Co se týče třeba té výbavy typu jako mikrofonu, mixu, to jako nahrávání zvuku je opravdu už na top úrovni. Ten rozdíl, kde, kde já to vidím a co třeba, když jsem se bavil i vlastně s naším technikem Petrem Bartákem, co mi říkal, tak je to hlavně v tom, že jsme vlastně to studio uh, přizpůsobili tak, aby bylo jako jednodušší vlastně jako na ovládání, takže možná a vlastně zároveň jako univerzálnější, jednodušší na ovládání a univerzálnější, než jsou třeba ty opravdu jako profi, profi velká rádia. Ještě bych měla otázku, kolik vlastně členů má rádio, respektive aby, abyste dosáhli určité pestrosti programu, aby všechno šlo, šlo, jak má, tak jak je v podstatě i, tři, i třeba minimum těch, těch lidí, kteří by se tomu měli věnovat. Ta komunita se už několik let udržuje na čísle kolem stovky. Takže mm -hmm. opravdu jako 100 lidí, někdy 120, někdy třeba 90. Funguje to demokraticky, anebo někdo uh, má opravdu jako to hlavní slovo a, a bude opravdu jako mm, po jeho? Uh, no hele, já si myslím, že funguje vlastně velmi demokraticky, protože uh, tady, když přijde, že chceš mít pořád, tak můžeš mít pořád opravdu jako o čemkoliv chceš. Pokud tady nebudeš jako sedět a do mikrofonu urážet lidi, nebo mm -hmm. nebo jeho dělat nějaké opravdu jako excesivní výstupy, tak tak můžeš mít pořád opravdu o čem chceš. A tím, že jsme alternativní, tak se nebojíme jít ani do nějakých třeba kranějších témat. Um, však nakonec třeba teď koment z nejúspěšnějších českých podcastů, jeho dňábla začínal hmm. přesně tady, přesně tady v tom studiu a v našem rádu. Um, no ale, ale samozřejmě, že v některých situacích, třeba při komunikaci s univerzitou nebo nebo prostě při organizování akcí někdo to konečné slovo prostě mít musí. Takže jako jsme demokratiční, ale někdo tam to konečné slovo má. No a to jsou pak ti vedoucí těch oddělení, nebo nebo já s Karolínou a s Hankou, jako, jako v zásadě ten, ten jako management toho rádia. Ale snažíme se prostě opravdu vždycky si vyslechnout každého. Děkujeme moc krát, že jste nás poslouchali. Zdravíme z Brněnského rádia R a přejeme pěkný den.